žáky a jejich rodiče a mají nízkou důvěru ve vlastní schopnosti. A to je něco, co nám vlastně tu změnu, kterou připravujeme, velmi komplikuje. Já bych tady jenom krátce připomněla výsledky výzkumu TALIS z roku 2012, které ukazují, jaké je sebepojetí učitelů. Ten oranžový sloupeček je průměr zemí OECD, ten modrý sloupeček je Česká republika. A vidíme, že učitelé mají relativně nízkou schopnost motivovat, domnívají se, že mají nízkou schopnost motivovat žáky, kteří nemají zájem o školní práci, pomoci žákům uvědomit si, jakou má učení hodnotu, přesvědčit žáku, že mohou dosahovat dobré výsledky, využívat ve třídě alternativní vyučovací metody. Já si myslím, že tyto podíly neukazují ani tak moc, že si učitelé myslí, že to opravdu neumějí nebo že to neumějí, ale hodně to, že si myslí, že to není jejich povinnost. Zároveň vidíme, že nedůvěřují žákům, nevěří tomu, že žáci mají snahu dobře prospívat, že mají kladný vztah k majetku školy, že nedůvěřují rodičům, že se dostatečně zapojují do činnosti školy. A také jsou ve svém povolání relativně málo spokojeni. My samozřejmě můžeme vycházet z toho, že česká společnost je negativní, to znamená, můžeme si myslet, že kdybychom provedli nějakou korekci na negativní nastavení české společnosti, že by ty výsledky nebyly tak dramaticky odlišné od průměru zemí OECD, ale nemyslím, že by to ten celkový výsledek tak radikálně změnilo. Tou velkou překážkou, kterou vidím při tom rozhodování o té změně, je nastavení českého vzdělávacího systému. My ten český vzdělávací systém zatím máme mentálně nastaven tak, že má vzdělávat vlastně děti, které jsou na tu školu nějakým způsobem připraveny. A učitelé tenhle ten úkol plní velmi zodpovědně, ale v současné době my si vlastně ceníme škol, které jsou schopny si ty děti dobře vybrat. My si ceníme aktivních ředitelů, kteří jsou schopni nastavit takový vzdělávací program, který přitáhne motivované rodiny a poskytne dětem nějaké nadstandardní služby. Ale my bychom si měli daleko více cenit škol, které jsou připraveny vzdělávat všechny děti a které umějí vzdělávat všechny děti a které jsou schopny všem dětem poskytnout takovou péči, jakou ty děti potřebují. Jaké jsou podmínky úspěchu? Důležité je, abychom v tomto smyslu vytvořili nějaké jasné zadání. To znamená, abychom si jasně řekli, jestli naším cílem bude docílit stavu, kdy budeme poskytovat každému dítěti v každé obci kvalitní vzdělání. A samozřejmě k tomu potřebujeme finanční podporu a potřebujeme k tomu velkou profesní podporu. Je to důležité si připomenout, že to je úkol dlouhodobý, obrovský a že zpočátku nepůjde vše hladce. Ale pokud se rozhodneme pro společné vzdělání, tak to společné vzdělání musíme uchopit komplexně. Pokud budeme pouze integrovat do škol děti s lehkým mentálním postižením a ponecháme živelnou diferenciaci dětí nadaných, motivovaných, které nám budou z toho systému odcházet, tak se to společné vzdělávání nikdy nemůže podařit, protože ty děti s tím lehkým mentálním postižením nebo z těch méně motivovaných rodin vždycky na tom budou nějakým způsobem bity. Takže já si myslím, že ty alternativy jsou jasné a že teď je třeba se jenom rozhodnout. Já vám děkuji za pozornost.